Dobrý den, jmenuji se Michal Konopásek a jsem průvodcem nemovitostí. Nyní se nacházíme v pražských Vysočanech části Prahy 9 v bytovém komplexu Nová Harfa. No a nyní se pojďme podívat na nemovitost. V obývacím pokoji se nachází klimatizační jednotka, která se v letních měsících stará o komfort bydlení. Samozřejmostí vybavení jsou na míru zhotovené vestavěné skříně spolu se šatnou, skýtající mnoho úložných prostor. Benefitem nemovitosti je rozměrný balkon 24 metrů čtverečních, kde předchozí majitelé část zastřešili jako zimní zahradu a vznikl tak další odpočinkový prostor. Bytový dům Nová Harfa byl postaven v roce 2008, k bytu vás dovezou dva velkokapacitní výtahy. Moderní udržovaný byt se nachází na 9. podlaží. Svou velikostí 50,5 metrů čtverečních jeho východní orientace je vhodný zejména pro rodiny s dětmi. Přidanou hodnotou je kryté parkovací místo, které zaručí majiteli v případě nepohody návrat domů suchou nohou. Lokalita pražských Vysočan je známá pro své obchodní centrum Fénix. Je zde veškerá občanská vybavenost, mnoho škol, školek, parků a tak dále. A protože jste video dokoukali až sem, nemovitost se vám líbila. Takže brzy na viděnou.